Ano, děkuji, paní místopředsedkyně, vážený pane ministře, já si dovolím tentokrát interpelovat a využít tu interpelaci, jak je obvyklé, k řekněme získání a zveřejnění informace o aktuálním stavu, v tomto případě implementace nového systému ARES, že cílem interpelace není nachytat ministra, ale ověřit ten stav, na který jsem byl upozorněn, není to moje odborná problematika, to asi všichni vědí. Od 1. ledna 2024 byl spuštěn nový systém ARES, včetně nějakého rozhraní týkající se nových systémů, ale bohužel podle těch informací, které já mám, na které jsem byl upozorněn, tak ten systém přes API neposkytuje informace například o zařazení toho daňového subjektu do skupiny DPH. Takže původní ARES přes ty API poskytoval informace o tom faktu, pokud jde o například právě o to DPH, ten nový to neposkytuje nebo poskytuje nesprávné informace. Jinými slovy, ten dotaz je, jaký je aktuální stav přerodu toho nového systému a pokud se tak dělo, proč ten nový systém není vlastně aplikován a funkční pro veřejnost jako navenek v momentě, kdy 100% funguje. Jinými slovy, jestli vlastně ten nový systém poskytuje přesně to, co poskytl ten předchozí ARES, ta předchozí verze, a funguje tak, jak má. Děkuji. Děkuji a nyní je prostor pro odpověď pana ministra. Pane ministře, prosím. Děkuji. Tak pár informací k tomu novému systému. Ty stránky ARES s responsivním designem běží v souladu s vládní strategií na jednotné doméně government.cz nebo gov.cz. Uživatelské rozhraní odpovídá dnešním standardům pro služby veřejné správy a státní portály. Nasazení do ostrého provozu bylo loni 15. srpna. Souběžně s ním fungoval ale starý systém. Na základě četných žádostí ze strany uživatelů byl ten souběh o obou systémů prodloužen do konce loňského roku, to na toho Silvestra 2023. Informace pro implementaci rozhraní nového informačního ARES jsou uvedeny na stránkách ares.gov.cz v sekci pro vývojáře. Rozhraní je v současné době zpětně kompatibilní až do úplného počátku. Plánem do budoucna, aby to bylo kompatibilní ob dvě verze. A při nasazení nových verzí vzniká standardně, bych řekl, přehled změn a je také aktualizovaná technická dokumentace, to v českém i v anglickém jazyce. V této chvíli neevidujeme ze strany uživatelů zásadní problémy s implementací nového informačního systému. Co říkal pan poslanec Nacher ohledně DPH, nevím. To musím ověřit, jo? Ale mám informaci, že se všemi připomínkami ze strany veřejnosti se s tím pracuje. My jsme nechali jsme prověřit jako nezávislé měření na stránkách projektu ARES dostupnost služby jako v týdnu od 22. do 29. února. Dneska to skončilo v 11.59 a bylo to 22. února ve 12, takže 7 dnů. A ta služba běžela v pořádku 99,7% času, pomalu běžela s pomalou odezvou 0,23%, to je 23 minut, a nedostupná byla celkem 7 minut, což je 0,07%. Nejdelší výpadek trval 1 minutu. A ten pomalý běh a ty krátkodobé výpadky mohou souviset i z DDoS útoky. To nezávislé hodnocení HTTPS Labs, které to hodnotí, tato firma je A+, což znamená v jejím žebříčku hodnocení všechno je v nejlepším pořádku a web se drží doporučených postupů. A teď je třeba říct, že ARES pouze souhrnně přistupuje veřejně dostupné údaje, že on žádné vlastní nevyrábí. Takže závisí na kvalitě informací, které dodávají instituce, které zákona vedou registry a evidence o ekonomických subjektech. Pak ještě informace, aby bylo úplně jasné, smlouva o modernizaci tohoto informačního systému byla uzavřena na základě otevřeného výběrového řízení, a to s firmou ASECO Central Europe AS. Účinná byla od 30.12.2021, to není výmluva, to je 12-13 dnů po nástupu této vlády,
Ale to je jenom, jenom fakt a celková cena díla byla 22 562 400 korun bez DPH. Součástí týmu projektu byli zaměstnanci jak ministerstva financí, tak generálního finančního ředitelství, generálního ředitelství cel a taky státního podniku SPCSS. Jo, mají, co je ale důležité říct, a myslím, že to většinou uživatelé vědí, že všechny údaje, které jsou v tom ARESu zobrazeny, mají pouze informativní charakter a nemají charakter úřední listiny. A to s tím DPH nechám zpětně ověřit. Nejsem na tento detail připraven a nejsem schopen ho jakkoliv komentovat, buď potvrdit nebo vyvrátit. Jo. Ale v zásadě to funguje s těmi drobnými výpadky.